Dobrý den, vážení diváci naší kuchyně Lidlu. Tentokrát si společně připravíme pšeničnou tortilu s kuřecím masem. Začneme tím, že si připravíme kuře. Já tady mám kuřecí prsa i kuřecí stehna. Dobře nakořením. Sůl, pepř a použiju i trochu grilovacího koření. Rozehřeju si pánvičku. Do pánve dám olej. A připravené maso opeču hezky do zlatova z obou stran. Po opečení z druhé strany kuřecí maso přiklopím, vypnu a nechám ještě takových 10 minut odpočívat. Opečené maso si nakrájím na plátky. A teďko už mám všechno, co potřebuju pro to, abych moji tortilu mohl zamotat. Rozehřeju si pánev. Pšeničnou tortilu dám rozpíct do pánve. Někdy se používá také mikrovlnná trouba, jde to dobře, ta tortila je díky tomu pěkně elastická, ovšem když to děláme v pánvi nebo na nějakém kontaktním grilu, tak ji také ještě dopečeme, myslím si, že to je potom lepší. Podívejte se, tortilu mám pěkně na barvu a začnu skládat. Nejprve dám trochu majonézy, potom tady mám ledový salát na tenké nudličky, křupavou slaninu, plátky rajčat a samozřejmě naše kuřecí maso. Tady samozřejmě můžete použít kuřecí, ale kdybyste měli krůtu, tak můžete použít zrovna tak. No a takhle připravenou placku zamotáme. Zatáhneme, spíchneme špejlí nebo napichovátkem. A prořízneme. Hotovo. Já si myslím, že takhle zamotané dvě tortily je krásná porce. Pro dospělého člověka, pro dítě by možná stačila poloviční, ale to už nechám na vás. Tady ten pokrm je vhodný například na rychlou večeři nebo na nějakou party a možná i na to, abychom dětem udělali svačinu do školy. Já přidám ještě čerstvou zeleninu, protože bez čerstvé zeleniny dobré stravování jednoduše neexistuje. Mějte se krásně, moc vám děkuji za pozornost a těším se na setkání s vámi při dalším receptu Kuchyně Lidlu. Dobrou chuť!